Takže my tady vidíme, že mrňouskové, i když jsou mrňaví, tak se perou úplně tak stejně, jako když byli velký. No jo? Což ovšem neznamená, že mi dostanou na budku. Co, Hilary, děláš si z toho něco? Nezdá se. Zdá se, že Hilary si z toho nic nedělá. Dům potřebuješ, viď? Taky ho hned postavím. Tak toto je Hilary, která bydlí se svým kamarádem, taky s Křítkem. Oni se teďko přistěhovali do kouzelné říše. Já vám tady v rychlosti jenom dám prostě sestřích, jak jsem stavila ten dům. A potom se podíváme ještě do CAS na ty Skřítky, jak oni vlastně vypadají. Pod video vám dám ten mod, který Skřítky způsobuje, kde si můžete zmenšit simíky. Já už jsem ho jednou prezentovala, to bylo tenkrát v nějakých novinkách Johanky, ale teď jsem se k němu vrátila na základě nějakých rozhovorů, který jsem vedla, čím zdravím Jitku, a udělala jsem si takovýhle Skřítky jako kouzelníčky. Tak a tady si jenom pasujeme maličkej, obyčejný úplně, takový domeček odfláklej, a ještě ho budu potom jakoby teda měnit, ale je to fakt obyčejný dům, akorát, že tam je dobrá knihovna, protože jsem vlastně vyházela, to uvidíte, vyházela jsem ty knihy, co jsou v té knihovně, a dala jsem tam kouzelní knihy, aby oni podle své úrovně si tam mohli přečíst prostě o kouzlech a rovnou se naučit. Tak. No, teď jsem udělala tu knihovnu a teď už může teda přijít ta návštěva. A tady právě vidíte různý takový krásný prťavý smíky, který já jsem nedělala. Je tady například duby. A je tady teda ten v tom zeleném klobouku. No, všimněte si ho, jak si tady s náma dává dort. A já se potom taky s váma podívám do CS na toho tvůrce. Nebo hned se tam podíváme, jo? Tohle je, to je ten Skřítek, ale prosím vás, von. Je, tady už, tady to je ta jejich rodinka a on prostě je normálně jako velikej, když ho vytvořil ten Vio 4, jo. A to je tvůrce prostě jako, to je, prostě má úžasný postavy, když chcete mít takový jako animovanější ten svět, protože ty jeho postavičky jsou fakt jako, no, jako zkreslený pohádky, ale já je miluju. A teďko právě jsem se rozhodla, že to využiju, že tady v tom sousedství, no podívejte se, Adamsovi s dítě. Že právě tady v tom sousedství, který je jakoby že pohádkový, kde vlastně hrajou teda za ty Skřítky, takže vlastně tam se to hodí, abych si tam nandala takovýhle figurky. Jo? Rozumíme si. Takže oni jsou vlastně úplně krásný. Když tohle jsou třeba čarodějové, že jo, to prostě to je úplně radost, no. Tohle asi je upír, no. Tohle to mě děsí, tohle rodina těch klonů. Hele, a podíváme se teda do tady z těch, do té domácnosti, protože to je jako sousední domácnost. Toho dobyho toho dělal někdo jiný. Ale já jsem chtěla jim
udělat domeček od toho samého tvůrce, protože v sousedním, já strašně nerada hraju v cizích domkách, jo, ale u sousedních tvůr, ne u sousedních tvůrců, u sousedních domácností s chutí použiju krásný domek, aby mi to dělalo okolí, který prostě udělal jiný tvůrce, no, podívejte se na to. A to je ten samý autor, jo, co dělal ty příšerky. Takže vy ho čtyři, když tak se ho najděte, kdyby vás to zajímalo. No a já tam hrát nebudu, protože prostě pro mě tyhle ty domky nejsou na hraní vhodný. A teď jsem zase na střeše. Proč jsem na střeše? Jo, já jsem na střeše svého domku, aha. Já jsem na střeše svého domku, kde právě vidím to okolí jakoby ze hry. A teď tady vidíme to krásné okolí, který je udělaný tou věží. Jo. No. Tak já nevím, ale koukněte se na toho autora, kdo má ty galerii. Teď už má fungovat. Ostatně jsem tam byla a tam se zase všechno zdvojovalo, takže já se obávám, že ty tvůrci jsou poněkud nejapný. Tohle už je trošičku díl, to už tam byly trošičku díl, než co přišli ty lidi na návštěvu, takže už tam mají políčko. No. A už se tam pěstují různý saláty. A taky jsem ještě oproti té původní stavbě ten domek srazila o kousek, jo. Aby to byl jenom takový nízký, taková chajdička. No. A co budeme teďko dělat? Já se ještě s vámi podívám s nimi do kouzelný říše, abyste viděli, jak prckové se tam pilně snažejí. A jak oni tam vlastně se školí v kouzlení a čárách a kdo tam s nimi všechno se potká. Tak. A teďko tady jde ten soused, právě jeden udělaný od toho tvůrce, co o něm mluvím. Zlý skřítek. Soused jim přijde dělat andělíčka na trávu. Tak honem, přečtěte si v těch velikánských knihách, kudy tam cesta vede, a honem, honem, napřed pojedeme z Hillary. Tak, už je tam. Koukám, že jsou tady i jiný malinký čarodějky, Hillary, viď? Tak, ale někteří čarodějové jsou urostlé postavy. A to zrovna je majínko. To je zrovna ta akolitka, která jakoby je ze hry, akorát jsem jí dala bílý vlásky a udělala jsem jí malinkou, že jo. No. Jo, tenhle ten je taky malinký a ten je taky ze hry. To je ten Tomax a jak mu to sluší, když je skřítek. Mně se to teda aspoň líbí, no. Jinak tu čarodějnickou říši nemám pozměněnou, protože mě to jako nebaví. Chci tam vždycky vkládat novou. Ale určitě, co vidíte, když jsem v čarodějnický říši, že se tam nerojí tisíc milionů nejrůznějších obludných kouzelníků v ohavných hadrech, protože mám prostě ten mod proti rojení všelijakých prostě random simíků, že? Pojďte si tady sednout na sofa a klábosit panečku v čárech a v kouzlách. Něco si nastudujte. Tak. No ale už jsme tady i s Rigobertem, který se taky konečně dostavil. Tu mám radost. A ty se tady pojď připojit k té skupince. No, ale tvoje kámoška to tam mezi tím nebude, protože v námi se tím dostal hlad. A šla si tady na sporák uvařit špagety. Vidíte, že těm malým simíkům to prostě nevadí v těch činnostech, jo. Někdy je to trošku jako směšný, že to třeba tady míchá jakoby pod tím. Ale jako v pohodě, jako dá se na to koukat. Dá se to vydržet, dá se to tak hrát. Já teda aspoň jsem s ním v pohodě. Když uvážím, jak jsou roztomilí. Ona si uvařila, který se ještě pouští s čarodějkou do nějaký debaty. Sní si to ve stoje, aby využila svůj čas. Tak, no. Upřímný komplimentý slož. Víte co, ona teďko dělá. Ona se prosím prostě zpřáteluje s tou čarodějnicí, protože oni, když chtějí vymámit nějaký kouzla nebo ty lektvary, že jo, jak víme z těchto těch čarodějů, co mají nad hlavou ty runy, tak oni musí se s nima zpřátelit, protože jinak oni by jim nic neprozradili. Tak, no. Teďko ještě nejsou dost zpřátelený, tak co jdu dělat? Já myslím, že oni půjdou spolu pozorovat noční oblohu. A tím se Simové vždycky hodně zpřátelí. To je teda interakce z toho prvního balíčku, z toho výletu do přírody, že jo? No. Tak Hillary se tady zpřátelí, jo, malinko, mě se tak hrozně líbí. A
potom ona jí vlastně, tahle ta čarodějnice zlá, ta jí prozradí něco, ona je přes nezbednou magii, tak jí asi pravděpodobně prozradí nějaký nezbedný kouzla, nebo jí taky může říct recept na lektvar. Velký vůz, malej vůz, velká měchačka, malá měchačka, úplný kotlíky. Kotlíky hvězd nad námi. A tady už to právě volím, že požádat o lekci nezbedné magie. A to je ono, protože tou lekcí ona se může naučit nový kouzlo. Když je tam prostě ta volba naučit recept na lektvar, tak se naučí nový lektvar. To dá rozum. Tak. Tak už to budete mít. No, a teď? A jo. A naučila se kouzlo zoufálí, jo, protože tahle Simínka je právě taková neplešná zlá čarodějnice. Že jo, tady ta růžovovlása. No. Můžeš s ní ještě promluvit o snech a pokusit se o, ano, naučení její receptu na lektvar. No. Tak, Hillary, pokus se. Jestli ti tvoje nová kamarádka prozradí nějaký recept na lektvar. A jo. Lektvar nevolnosti, tak hustě. Tak. Radost a můžeme jít spát. Tak. Už jsme dost nastudovali. A teďko ostatní budou studovat. Tady si všimněte, že prostě je tu takovej buk, já nevím, jestli mají všichni, ale jabloň. Ne, že ten culin by byl jabloň, ale ta kniha je jabloň. Kvalita dokonalá, jo. A to není tím, že tam mám ten zmenšující mod. To se mi předtím stalo tady u toho fámula taky. Jo, jabloň prostě. Jako... Takže ty některé objekty, prostě jabloň, jabloň. Nic. Tak spinkáme, spinkáme. A co dělá Rigoberto? Rigoberto, kde seš? A! Správně se tady seznamuje tady s tímhletím postarším zase pánem. A to je šéf praktické magie, takže my se s ním zase co nejvíce zkamarádíme, probereme s ním zájmy, panečku, navrhneme mu šílený plán a nakonec ho i obejmeme. To je ten Simon, nebo jak on se jmenuje? No a až to budeme mít, hele, osvojili jsme si charisma, tak zase požádáme, aby nás něčemu naučil. Já myslím, že se tady naučíme toho hodně dneska. Kouzelnický říši. A to jsme se teprve přistěhovali, když se to tak vezme. Tak? No. A už je tu ta lekce. No. Opravus. Naučili jsme se opravus. A on se předtím dočet jedno v knize kouzlo, tak už umí dvě kouzla. Další možnosti. Magie. Recept na lektvar. Jaký lektvar se asi naučí Rigoberto? Lektvar štěstí, to znamená, že líp najde věci. Tak to není špatný. Tak. No a ještě bychom se měli procvičit v duelech. Ale to teda pokud možno s někým, kdo je s náma stejně velký. Myslím si, že si to o tom Rigoberto myslí. No, i když ty větší soupeři taky nevadějí. Ale přece jenom jsme úplně začátečníci, že jo? No. A stejně dostaneme na budku. Hlavně, že se kluci zpřátelili. Tak. Ono už se mu taky chce spát. Asi půjde někam zalehnout. Na nějakou pohovku. A on teda už získal jeden bod a může si teda z toho vybíjení, který je takový nejdůležitější, že musí si jakoby se umět zbavit toho kouzelnického náboje. Že? No ježíši mankote, Hillary nám už tu taky spí, to musíme nějak řešit jinak. A my to uděláme, tak se podíváme do prvního patra. S nima svouma dvouma. Takže se mi to strašně líbí, ta první patro. Jak by vlastně ta zahrada na jakoby na balkoně nebo no jakobyž na střeše, střešní zahrada. Tak. A musel se tady zase učit od tady toho čaroděje vysoké postavy. No. Ale nemůžou, všimněte si, když je pošlete, aby jako pozorovali oblohu, spolu, tak oni nebudou jí tady pozorovat, ačkoliv by to bylo velice pěkné, ale budou jí pozorovat dole. Tak.
A to samý teďko ta výuka. Vlastně ta Simínka naše si požádala ho o kouzelnickou výuku a on s ní šel dolů. Neučí to nahoře. Ale no, tak nespinkej u toho. Tak, no. No a Rigoberto si vaří. Tak co oni vlastně dělají? Oni tam hodně spějí, hodně si vaří. To je s podivem, že se to ještě toho tolik naučí. Tak. No. Ručičku nahoru, ručičku dolů. Ona by si taky mohla koupit hůlku. Zatím hůlku nemá, ale dneska ji kupovat nebudeme. Taková malá, že jo? A taková šikovná. Ten svět já ho miluju. Je fakt, je krásný. A vždycky, když po čase se tam vrátím, tak si říkám, že mě to úplně jako by okousluje a je to takový i jako uklidňující. Ale my půjdeme domů, protože oni jsou v hrozném stavu. Oni jsou unavený, špinaví, vyhladovělí, no. Takže nejvyšší čas, aby sem naběhli, aby si zalezli do svých malých skřících posílek, které tady teda nejsou. Takže se musí nějak natahovat do těch normálních postelí. Ale zase jde to, pohodička. A tady vidíme, co teda už jakoby umějí, že Rigoberto umí opravdu se vydrnout. Tak, no. A Hillary zatím neumí teda nic, ale může si koupit kouzelnickou výhodu vybíjení taky. Tak se vyspali, teď už tady hezky spolu snídají, koukají se přitom na pořad. Mají to možná trochu vysoko. Já ten domek uložím. Ale když... Jo, je snad uložený dobře. Já jsem teďko si říkala, že jsem dělala vlastně dvě verze, ale doufám, že teda jsem uložila tu správnou verzi nakonec. No, napíšu tam, že to je starter a že to má zahradu. A teďko nakonec úplně tady z toho vyprávění o těch skřítkách vás vezmu do C a S, kdy uvidíme prostě, jakoby, že je víc zblízka a můžeme si jich ještě víc užít. Já teda doufám, že se vám líbějí. Mně se teda líbějí. No, tohle má na civil, tohle má na slavnostní, že jo, tady má právě ty křídla Hillary, to je úplný obleček, tak. V tomhle cvičí, v tomhle spinka, tady to má na večírek, takový drsnější. Tohle má na léto. Je, celé se to leskne. No a na zimu ji vidíme pořád, kde má se klobouček s tou kytkou. No. A tohle je Rigoberto, který chodí v takhle, jak v tom námořnickém, protože on je takovej skřítek. A jak vidíte, tak má ušiska. Jo? Teda, že má, jako ve vlasech má uši, které jsou jakoby, že druhý uši. No. A on je, myslím, trochu zvěromák. Je vychovaný, je milovník hudby a je sebejistý. A není ve skutečnosti zvěromák, že jo? Protože to v Simíkách nejde. Ale někdo v předkách jeho byl určitě vlkodlak, protože jinak by ty uši neměl. No. No jo, ještě nám tady něco vyčaruj. Hillary Sheridanová. Já nevím, mě ona se strašně líbí. Vůbec se mi ty malinký Simíci prostě hrozně líbí. Určitě vám dám do popisku tu stránku, ze který se dá stáhnout ten mod, který funguje. A viděli jste, že teda funguje, že jo? No. A hlavně ty simíci ještě v tom C a S vypadají, že jsou takový jako víc křivý, než vypadají ve hře. Prostě ve hře vypadají s tímhletím tělíčkem líp, než by se zdálo podle toho C a S. No. Aspoň mi to tak připadá. No a tím už já se s váma pro tentokrát rozloučím. A doufám, že kdo jste se dokoukali až sem, teda, tak jste borci a vůbec vám hrozně děkuju, že se na mě koukáte a že mi píšete komentáře, protože mě to tak povzbudí, je to můj jediný plat za tu práci. Kromě toho teda, že mě to baví. Takže to jste strašně zlatý a děkuji ještě jednou. A doufám, že snad aspoň zůstanu, aspoň tady u toho, abych třeba vydala jednou za 14 dní třeba videjko. Jo. A určitě budu teda pokračovat v těch mezosopránech a trošku jsem dělala vlny okolo toho, že bych natáčela ty vyměněný manželčičky, ale to ještě uvidím, ale spíš si asi myslím, že to přece jenom udělám. Jo. Takže možná, že toho bychom se mohli dočkat. A teď už se teda opravdu loučím, přeju vám krásný zbytek dne nebo noci a zatím pa. Loba. Boss. Oblet.